Nový dopravce, modernější vozy i nové jízdní řády. To přinesl začátek roku ve Zlínském kraji. Od 1. ledna 2021 na území Rožnova zajišťuje autobusovou dopravu nová společnost TQM Holding. Tyto autobusy se dají rozlišit tím, že mají žlutou barvu. TQM Holding má v Rožnově také informační kancelář, která se nachází na ulici Chodská asi 100 metrů od autobusového nádraží a občané zde můžou zjistit veškeré informace, které potřebují. Během tohoto týdne by měly být na veškerých autobusových zastávkách přelepeny jízdní řády. Pokud by tomu tak nebylo a občané by potřebovali mít jízdní řády doma k dispozici, není problém si tady do té informační kanceláře zajít a zaměstnanci občanům tyto jízdní řády vytisknou. A nově budou moci cestující i platit. Během ledna by měla být k dispozici již čipová karta, která bude sloužit k placení v autobusech. Tuto kartu bude možno zařídit přes e-shop anebo právě v informační kanceláři v Rožnově pod Radhoštěm. Vyšší komfort dopravy mají cestujícím přinést i nízkopodlažní autobusy s klimatizací. V současné době jsme nasadili 42 autobusů, které splňují emisní normu E5 a E6 a dalších 5 autobusů jsme vyčlenili jako záložné. Tento vozový park je výrazně mladší, než bývalo vlastně na Zlínsku zvykom a průměrné stáří autobusů je víc jako 6 rokov. Většinu řidičů nabral stávající autodopravce od předchozího provozovatele dopravy v kraji. Nové zájemce o tuto práci společnost ještě přijímá. O 20 korun za rok více oproti minulým letům zaplatí obyvatelé Frenštátu pod Radhoštěm za svoz a likvidaci komunálního odpadu. Za kalendářní rok zaplatí 670 korun. Od nového roku, od 1.1.2021, platí nový zákon o odpadech, který samozřejmě zvedá i cenu za skládkování komunálního odpadu. Takže bych chtěl apelovat občany, aby třídili, aby hodně třídili, protože se snažíme o to, abychom udrželi hranici 200 korun na obyvatele za rok. Za ten odpad, který se skladuje na skládkách. Pak tam ta cena zůstane ve výši 500 korun, jako tomu bylo loni. Pokud se nám to nepodaří, tak prostě to, co bude nad 100, už bude za 800 korun za tunu. Rozdíl mezi penězi vybranými na poplatcích a částkou účtovanou občanům za odpad platí z rozpočtu město. Cestou, jak ušetřit, je také méně používat plasty v domácnostech a třídit odpad. Pokud se nám nepodaří třídit dobře, tak se to zvýšení poplatku projeví v poplatku na občana, ale až za 2 roky, to znamená v roce 2023. Loni dal Frenštát za svoz a likvidaci odpadu 8,5 milionu korun. Město v současné době hledá firmu, která by svážela odpad v dalších 4 letech. Zájemci plánují zdražování. Frenštát by tak měl dát z rozpočtu ročně kolem 10 milionů. A obyvatelé města a okolí si připlatí i za vodu. Nová cena za odběr pitné vody, to znamená vodné pro zákazníky na Novojičínsku a tedy i Frenštátsku, činí 47 korun 87 haléřů za metr krychlový, včetně daně. Cena za odvádění a čištění odpadních vod je nově 42 korun 53 haléřů, včetně 10% DPH. Cenu vodného a stočného navýšily Severomoravské vodovody a kanalizace na 90 korun a 40 haléřů. To je přes 5 korun za kubík a rok. I letos nabízí město Frenštát pod Radhoštěm svým občanům možnost zdarma se potkat a poradit s právníkem. Každý zájemce se může objednat do bezplatné právní poradny 2x ročně. Ta jedna konzultace je v délce maximálně 30 minut. Poradna se bude konat každé druhé pondělí v kalendářním měsíci od 13 do 17 hodin. Zájemce o právní poradnu se musí předem objednat minimálně 2 dny, a to telefonicky nebo osobně na recepci úřadu. Bezplatnou právní poradnu nabízí radnice už 3. rokem. Využívají občané v různých situacích těžších a vlastně jde o to, že se právníkem poradí, jak třeba postupovat dál. Ten právník v dané chvíli za ně všechno nevyřídí, ale alespoň jim třeba pomůže sepsat jednoduchou žádost, pomůže jim, orientuje v těch zákonech, kde se obrátit, případně na koho se obrátit. Pro každého občana je vymezena půl hodina na tuto právní poradnu. Řekl bych, že je docela hojně využívána. I když v tom loňském roce nám, myslím, 2 termíny kvůli covidu odpadly. V loňském roce se v rámci právní poradny řešila různá témata, od záležitostí týkajících se sousedských vztahů, otázek týkajících se sociální podpory, insolvence, přes záležitosti spojené s úmrtím a dědictvím, až například po spotřebitelská práva při dodávkách elektřiny či zemního plynu. Zkušenosti nám to potvrzují, že zejména u sociálně slabších a také starších lidí je tato služba značným přínosem.
Nejbližší možnost setkat se s právníkem budou mít lidé 8. února, 8. března a 12. dubna. Patina non HD, situační tisky. Takový název má nová výstava na chodbách hlavní budovy Rožnovské radnice. Autorem je rožnovský pedagog, básník, klavírista, skladatel a výtvarník Zdeněk Šimůnek. K práci používá snímky ze sady mobilních telefonů. Záběry pak zpracuje v počítači. Co mám bínec na stole a tomu říkám zátiší. Prostě se to stane, zafixuju ten moment z toho stolu v tu danou chvíli, ten pinčus. A potom už jako... Je to, udělám z toho uměleckou věc ze pořádku. Zachycuje tak momenty prostředí, situace nebo také autoportréty. Pracuju tak, jak mi situace dovolí, proto tomu říkám situační tisky. Jo? Takže vlastně s tím způsobem už ten obrázek, když se vyfotí a zvětší, tak se zbustruje a tím vzniká vlastně té mé první teze. Principem všeho je chyba. A druhá, fotografii nevnímám jako kresbu světlem, ale říkám, že dobrá fotografie je plochá fotografie. Neboli obrázek, JPEG. Této technice a pohledu na svět se autor věnuje 5 let. A furt hledám něco nového, furt hledám nějaké způsoby, zjišťuju, že prostě každý mobil má svoje vlastní chyby, takže když nějaký starý, tak si ho vlastně pořídím a vyfotím to tak, zpracuju to v jiném a pomocí různých programů, třeba i v počítači, a vznikne z toho to, co vlastně snad ještě návštěvníci letos uvidí. Teda letos, ano, dobře zná. Snad se podaří otevřít. Prostě výstavní prostor. Výstava na chodbách radnice, která byla otevřena na začátku roku, bude k vidění do 29. března.